spolu se spřátelnými milými novináři houbaři vyrazíte do Brd, očekáváte také nějaký houbařský úlovek. Procházíme v brdských lesích, zkoumáme, co roste, co neroste, ale spíš to neroste. No. Borůvčí je tady bohaté a borůvky sice jsou malé plody, malé bobulky, ale je jich docela hodně. Já jsem si vždycky myslíval, že borůvky jsou až koncem léta, ale oni jsou teď. Ale houby na to, že jak je po deštích a že je docela příjemná teplota, dost vlhkosti, tak houby teda nenacházíme skoro žádné, jenom nějaké takový plevel tady. Asi počasí na to ještě není to správné. Ke svému konci se pomalu chýlí letošní sezóna nočních svítících oblaků. Ty se na obloze vyskytují vždycky kolem letního slunovratu, ale častěji v druhé polovině toho období. Častější a zřetelnější bývají v době minima sluneční činnosti, což je právě letos. 5. července nám večerní obloha přichystala velkolepé divadlo, kdy se nad našimi hlavami vyskytovaly noční svítící oblaka v nebývalém rozsahu. Za sebe takový jsem ještě neviděl. Tohle je takové typické počasí po přechodu studené fronty, ta nás přešla včera, tedy den předtím, než se tohleto natáčí. A na obloze se to odráží, protože jsme na přední straně výběžku vysokého tlaku vzduchu, který přináší takové zlepšování počasí, ubývání oblačnosti. Je vidět, že je polojasno. A protože ten vzduch je studený, hlavně ve výšce a u země, vlivem intenzivního slunečního záření se povrch prohřívá, tak vzniká instabilita, vzniká tak konvekce. Jenomže krátce po přechodu studené fronty bývá ve středních hladinách troposféry, nebo v těch nižších středních hladinách, bývá zvýšená vlhkost. A konvekce, která utváří kupovitá oblaka, tak ty vrcholy těch kupovitých oblaků se rozlévají do vrstvy, to je vidět na obloze. A tahle ta vrstva, což je buď nízký stratokumulus, nízký altokumulus, nebo vysoký stratokumulus, ono to není mnohdy k rozlišení, tak tvoří takovou stratiformní vrstvu oblačnosti, která tlumí sluneční paprsky, které potom tedy neprocházejí až k zemskému povrchu, neprohřívají ho a tlumí se tak celá konvekce. Čili pro plachtaře tohleto není úplně 100% ideální počasí, protože na jednu stranu můžou nacházet stoupavé proudy, tam, kde je kupovitá oblačnost, můžou získávat kroužením výšku, ale zase jsou rozsáhlé oblasti rozpadů, kde konvekce není, nebo kde se to utlumí a žádné stoupavé ani klesavé proudy tam nejsou a pro plachtaře je to vlastně tam, jako kdyby to bylo bez toho jejich pohonu, bez toho motoru. Tahle ta situace se střídá několikrát za den, že vznikne kupovitý oblak, ten se ve vrcholu rozlije do této stratiformní vrstvy, ta pak zase utlumí konvekci, čili vlastně ten kupovitý oblak se rozpadne a přestane existovat a třeba i několik hodin je tam potom zastíněno tím stratokumulem nebo altokumulem a teprve až když ten se rozpadne, tak sluneční paprsky znovu obnoví tedy konvektivní činnost a tak to může se opakovat několikrát za den. Nedávno jsem vezl jednoho pilota akrobata z Rakovníka do mostu, kde on si vyzvedl svoje akrobatické letadlo a vrátil se s ním do Rakovníka, no a já jsem se vracel do Rakovníka už sám. V podstatě jsem byl ve funkci takového aerotaxikáře, což mi plně vyhovovalo, no a podíval jsem se také na letiště Most, kde jsem byl všeho všudy jednou. Mostecké letiště je příjemné v nečekaně pěkné krajině, na to, že to je v severních Čechách, kde jsou samé povrchové doly, tak to tam vypadá docela pěkně a i let mezi Rakovníkem a Mostem je v hezké krajině. Letí se kolem Rané, kde je kolébka českého plachtění a vůbec je na to se koukat. A když už jsem byl takhle k dispozici jako řidič aerotaxíku, napadlo mě, že můžu svést kohokoliv z vás. Za úhradu nákladů svezu kohokoliv, kamkoliv, jakkoliv. Když budete chtít vyhodit tchýni, tak to bude za příplatek, ale jinak za rozumný peníz se můžeme spolu proletět a bude se vám to strašně líbit. A věřte mi, že vás asi napadne, že i sami byste si mohli u nás v aeroklubu udělat piloťák na tohle letadlo.
Tuhle mírně střeštěnou dívku se vám představil už v minulém blogísku. Má přezdívku Radouch rozlícený a pokud jsem zatím poznal, tak moc rozlícený není. Nemá daleko od slov k činům. Před pár dny bylo k půlnoci. Napsal jsem jí na Facebooku, že jednou, až bude pěkné letní, teplé ráno, bych vyrazil na kole do lesů na Jesenicku a zažil tam hezké svítání. No a její odpověď byla, že ráno ve 4 mám čekat, že přijede autem, přiveze kolo a jedem. Zažili jsme jak ranní mlžný chlad, tak i přípravu počasí na nadcházející bouřky, které se toho dne odpoledne vyskytly. Celé dopoledne se na nebi formovala typická oblačnost středního patra, naznačující bouřky. Jedenáctého července za relativně nevlídného počasí proběhlo v Erpožicích setkání příznivců časopisu Flying Reví. Pořádal to vydavatel Flying Reví, charismatický Jirka Průša, a připravil to skvěle. Přiletěl jsem tam se svým synovcem a viděli jsme tam spoustu zajímavých věcí, moc se nám tam líbilo. Ve stejný den bylo na letišti sazená setkání pilotů, ale bohužel člověk se nemůže rozdvojit, i tam bychom se rádi podívali. No ale což, tady v Erpožicích vedle zajímavých letadel byla k vidění třeba tahle stařička Tatra 12, která byla naleštěná a tak udělaná, jako kdyby právě vyjela z fabriky. Díky vlhkosti vzduchu bylo několik vrstev oblačnosti, mezi kterými se dalo pohodlně letět, a skýtaly se tak nádherné výhledy a pohledy na panoramata, která jinde člověk neuvidí než z letadla. Cumulus humilis, neboli cumulus pěkného počasí. To je tenhle ten plochý, vertikálně nepříliš výrazný kupovitý oblak, který vidíme teď na obloze, je charakteristický pro jaro, léto nebo začátek podzimu a znamená skutečně nástup pěkného počasí, které potrvá minimálně 1, 2, 3, ale někdy dny tedy a někdy třeba 7 dní, někdy i více. Je to, on má malý vertikální rozsah proto, že je ve vzduchu málo vlhkosti. A tudíž vychází základna toho oblaku poměrně dost vysoko. To jsou určitě z toho nadšení plachtaři, piloti bezmotorových letadel, protože mají velké dostupy. Vzhledem k tomu, že základna oblaku leží ve výšce třeba 3000 metrů, tak oni s těmi větroni mají velký operační rozsah a můžou vystoupat do výšky 300 metrů pod základnou toho kupovitého oblaku a můžou potom klouzat do větší vzdálenosti. Tenhle ten oblak je charakteristický pro instabilní vzduchovou hmotu, což bývá po přechodu studených front, ale těsně za tou studenou frontou ještě bývá v určitých hladinách poměrně dost vlhkosti, takže kupovitá oblačnost, která se dělá v blízkosti za studenou frontou, tak mívá ještě velký vertikální rozsah nebo větší vertikální rozsah, kdežto 1, 2, 3 dny po přechodu té studené fronty ubývá vlhkosti v atmosféře a dělají se potom už jenom takovéto ploché kupovité oblaky. Z těch cumulů humilis nevypadávají srážky, nevypadávají přehánky, to není přehánkový oblak. A to proto, že k tomu, aby se utvořila přehánka, aby se tam vytvářely srážky, tak jsou potřeba kondenzační jádra, která v hojné míře jsou zastoupena ledovými krystalky. Tedy, aby taková přehánka vznikla, tak kupovitý oblak by měl prorůstat do hladin, kde je podnulová teplota, aby se tam ty ledové krystalky mohly utvořit a fungovat jako kondenzační jádra. Což dneska není, protože nulová izotermál leží ve velké výšce, leží výše, než je zádržná vrstva pro ten kupovitý oblak. No a zároveň tím, jak v průběhu dne se zmenšuje relativní vlhkost, vzdalují se od sebe teplota a teplota rosného bodu, tak se také zvyšuje základna toho oblaku, zatímco horní strana toho oblaku zůstává ve stejné hladině. Čili ten oblak potom
nabývá menší a menší vertikální mohutnosti, až třeba může vymizet úplně, přestože konvekce, která za to zodpovídá, za tvorbu těchto oblaků, může i nadále trvat. Takže kumulus, pěkného počasí.